Dobrý den, milí diváci. Vítám vás na výstavě Falza, Falza. Dnes jsem si pro vás připravila přednášku o tom, jak se taková falza vůbec dají poznat, na co si máte dávat pozor, abyste sami nenaletěli. A proto vás vedu teď do naší laboratoře, kde jsem si pro vás připravila krátkou přednášku. K výstavě vám Národní galerie Praha připravila i dvě publikace. Jednak je to tento katalog, kde se dozvíte o všechny podrobnosti. A jedna, který Národní galerie připravila ještě takovouhle publikaci, která více cílí na malé návštěvníky. Tak a teďko už bych se věnovala přímo naší přednášce. Proč jsme výstavu Falza, Falza připravili? Chtěli jsme ukázat návštěvníkům, že padělky se dostávají do všech sbírek a Národní galerie není v tomto výjimkou. Víme, že padělky se namátkou dostaly do sbírky císaře Rudolfa II., do sbírky Františka Ferdinanda d'Este. Některé padělky získal nedopatřením nebo omylem i někdejší ředitel obrazárny Vincenc Kramář. Myslíme si, že zkrátka nejrůznější padělky, imitace, ale i kopie do všech sbírek patří. Začnu asi tím nejznámějším obrazem, který na výstavě je k vidění. Je to obraz, který se jmenuje Kristus a cizoložnice. A je to falzum podle holandského malíře 17. století Johannese Vermeera. A to falzum vytvořil známý padělatel Hahn van Mecheren. Ten osud toho obrazu byl velmi komplikovaný. Dostal se až do sbírky známého, nechválně známého říšského maršála Göringa, což byl zástupce Adolfa Hitlera. Když to zjistili holandské úřady, tak obžalovali Mecherena z velezrady. Ten se bránil tím, že žádný skvost, žádný poklad holandské malby Němcům neprodal, ale že ten obraz sám namaloval. Van Mecheren to, co řekl, musel dokázat u soudu. A před soudem namaloval obraz ve stylu Johannese Vermeera. Tím se vlastně vyvinil a náhle z takového nenáviděného zrádce se stal v Nizozemsku národní hrdina. Tento obraz jsme si zapůjčili ze Zvole spolu s dalšími dvěmi obrazy od Hanna van Mecheren. A co ostatního, co dalšího můžete na výstavě vidět? Mým cílem bylo ukázat to, jak vypadá padělek nebo imitace vedle originálu. Zde bych asi ještě měla vysvětlit, co to je padělek a co to je imitace. Padělek neboli falzum, pro nás je to takový předmět, který imituje dílo, nějaké jiné dílo. Ale jsou tam právě na něm znaky určitého ostaršení nebo zakrývá stopy po svém skutečném stáří, po svém skutečném tvůrci. Zkrátka to dílo má působit jako artefakt, který vytvořil někdo jiný. Ale je v něm právě ten moment toho podvodu, toho klamání, než to třeba imitaci si někdo vytvořil z nějakého úplně běžného důvodu. Imitace třeba se dostávaly i do kostelů, kde měly nahradit originály. Vlastně takovou imitací svého druhu může být i kopie. Toto vše se snažíme na výstavě vysvětlit. Kdybych měla říci, jak jsem na nejrůznější padělky při své práci přišla, pro mě asi zůstává takovým tím nejprvotnějším pracovním nástrojem, když to tak řeknu, důkladná prohlídka daného artefaktu. To pořád ještě pro mě znamená taková ta, že mi to dá tu informaci k tomu dílu. Plus si prostuduji dokumentaci.
nejrůznější archivní zprávy. A pak už třeba někdy zjistím, že to dílo pochází ze sbírky, kdy už jsme našli dříve nějaké padělky, a pak už je to pro mě signál, aha, tak tady opatrně a musíme zkoumat dál. Když teda historik umění, a v galerii máme velký tým historiků umění, opravdových specialistů, když kdokoliv z nás má nějaké pochybnosti, tak se domluví s restaurátory, ty odeberou třeba vzorek, nebo také ne, udělají třeba rentgenovou analýzu, zkoumají obraz tedy po stránce technologické, a dále jsme ve spojení s naší velmi dobře vybavenou chemickou laboratoří a podíváme se na skladbu pigmentů. To všechno v oblasti starého umění vám může napovědět, jestli s tím obrazem se nedělo něco špatného, jestli tam nejsou nějaké pochybnosti, nějaké znaky toho v uvozovkách ostaršení. K tomu ještě musím říct si další pracovní pomůckou je určitá už zkušenost. A potom v závěru, co také musíme dělat ještě s kolegy, společně to, na co jsme přišli, vyhodnotíme. Popovídáme si o tom, co jsi našel ty, co jsem našla já, a pak nějakým způsobem jsme schopni vyřknout teda ten ortel, jak to s tím obrazem tedy je. Některé případy jsou tak složité, že ani ta laboratoř nám nestačí, a pak se obracíme na celou řadu dalších spolupracovníků. Třeba někdy necháváme datovat materiál za pomoci radioaktivního uhlíku, věnujeme se třeba nebo oslovíme kolegy přírodovědce, kteří dělají dendrochronologické analýzy. Jak už jsem se zmínila, strašně důležité jsou archivní zprávy. Tady jsem vám připravila obrázek, jak vypadá náš základní katalog obrazárny vlasteneckých přátel umění. Je to takzvaný Einreichungskatalog a už jenom s tímto písemným pramenem my zachytíme, s jakým připsáním to dílo se do Národní galerie dostalo. Podívejte se, tady jsem si pro vás připravila dvojici obrazů. Jeden je autentický obraz od Jana Josefsona van Hoyen a druhá je práce od Lieve Verschürera, což byl malíř, který působil v Rotterdamu. Alespoň tady s tímto připsáním jsme ten obraz do Národní galerie v 70. letech zakoupili. Později jsme dělali určité analýzy tohoto obrazu, o kterém jsme si mysleli, že je to teda autentická práce Verschürera. A profesor Klein nám udělal dendrochronologickou analýzu. Zde jsem vám připravila jak takový závěr té analýzy vypadá. A z té analýzy vychází, že obraz nemohl být ze 17. století, protože podložka dřeva pochází až ze století 19. Zde tedy musím dodat, že obraz podle našeho názoru a to, co tedy si myslí i restaurátoři, patrně nebyl záměrným falzem, ale vznikl jako imitace. Zkrátka někdo napodobil styl Holanďanů, ale nedělal tak s účelem někoho podvést, patrně jenom zkoušel namalovat obraz ve stylu holandských mistrů 17. století. Tak, tady jsem si pro vás připravila takovou otázku. Chvíličku se na ten obraz zadívejte. A jestli vám ten postoj té zobrazené ženy s tím gestem, takhle jak má ruce, přes sebe, jestli vám ten obraz, nějaký jiný obraz nepřipomíná. Tak se chviličku na to dívejte. A tady jsem vám připravila teda odpověď. Je to obraz, který vychází kompozičně ze slavného obrazu Mona Lisa.
Zde je to tedy, vidíte sami, taková Mona Lisa, když to řeknu na cásce, v sexy provedením, je odhalená. Je to typ tedy nějaké takové ženy lehčích mravů. A měla tento obraz měl skutečně imitovat dílo velkého Leonarda. Vychází ještě z další kompozice, tady už vidíte, zase je to tedy ta takzvaná Monavana Nuda. Vpravo vidíte tedy ten původní vzor, který vytvořil nějaký malíř přímo z okruhu, z blízkého, asi dílenského okruhu Leonardo. A z mé strany tedy vlevo je ta práce z Národní galerie, kterou uvidíte na výstavě. Je zajímavá z mnohých důvodů. Tváří se jako taková imitace, ale když se dobře podíváte na tu hranu stolu, tak tam uvidíte takové klikyháky. Ty klikyháky připomínají podpis Leonarda da Vinci, který většinou své práce podepisoval zprava doleva. Ten nápis je už hůře čitelný, ale je tam. A ještě na rubové straně toho obrazu najdete ještě starý nápis Leonardo da Vinci. Takže tuto Monu Vanu Nudu namaloval patrně Josef van Kleef, což byl malíř původně z Antwerp, ale namaloval ji ze podle všeho jako za vědomé falzum podle Leonarda da Vinciho. Tak. Dále máme tady krásnou dvojici obrazů od Lukase Cranacha staršího a Lukase Cranacha mladšího. Ten obraz, který je vlevo, vidíte tady, že on nemá to nápisové pole dole, ale ten obraz původně měl také toto nápisové pole. A vlastně ty obrazy vznikly jako ve vztahu k sobě. Ten obraz, který je z mé strany vpravo, je doslovnou kopií. A když se podíváme na určité detaily, tak se podívejte, tady jsou podpisy. Cranach podepisoval své obrazy jeho značkou, což byl okřídlený had. A na té originální kompozici je zbytek datace 1529. Na té kopii, která podle technologického rozboru vznikla až v druhé polovině 16. století, je také tato datace 1529. Co to znamená? Že ten, kdo to namaloval, podle všeho Lukas Cranach starší, udělal doslovnou kopii podle Lukase Cranacha staršího a patrně ten objednavatel chtěl, že to musí být úplně stejný exemplář, včetně tedy podpisu a včetně té datace. Když si ty dva obrazy prohlédnete vedle sebe, uvidíte, že jsou ale úplně stejné. Liší se v jednom jediném detailu. A podívejte se se mnou na to. Zatímco na té původní kompozici je v pozadí zobrazena Eva, zcela tedy nahá, tak na té verzi z druhé poloviny 16. století už vidíte, že její tedy určité partie jsou zakryté listovým. Může to znamenat to, že ta doba, ve které ten obraz vznikal v druhé polovině 16. století, je doba, tedy, kdy se šířilo luteránství, ale i utrakvistická víra. Tak tato doba právě kladla důraz na morálku a na takovou prudérnost. Takže si myslíme, že právě to vedlo k tomu, že ta pramáti Eva byla tímto způsobem, říkám v uvozovkách, přioděna. Tak, teď jsem si pro vás připravila druhou hádanku. Zase je to dvojice obrazů, kterou můžete vidět na výstavě. Chviličku vás nechám se na to dívat a
Tady už máme tedy připsání, tak jak to je. Na jedné straně vidíte autentickou práci od Rubense a vpravo kopii z 19. století. Dlouhou dobu jsme si mysleli, že ta kopie pochází ze 17. století. Ovšem nedávné průzkumy ukázaly, že ta kopie je prací až z 19. století. Musím říci, že takovým signálem, který jsem si řekla, něco s tou kopií není v pořádku, byla zase archiválie. Byl to inventář gnostické sbírky z roku 1819, kde tato kopie zanesená není. Jinak v tom inventáři jsou všechny obrazy. Dlouhou dobu mě to vrtalo hlavou, proč to tak je. A pak teprve, když přišli restaurátoři s tím, že ty pigmenty pochází až z 19. století, tak mě došlo, proč ten obraz není v inventáři z roku 1819. Je to tím, že ten obraz v této době ještě neexistoval. Tak je to zase tak, jak už jsem říkala, tak když všechny ty informace, které získáte jednak prohlídkou díla, jednak restaurátorským průzkumem, chemickou analýzou a vyhodnocením archiválií, když to všechno vyhodnotíte, tak vlastně můžete získat odpověď na otázku, kdy obraz vznikl. Tak, další dvojici obrazů, kterou jsem si pro vás připravila, jsou dvě podobizny. Obě dvě jsou to falza a musím říci, ne zcela přesvědčivě namalovaná. Vlastně i návštěvníci mě upozorňovali na výstavě, že hned, že jsou to taková falza patrná na první pohled, jsou namalovaná opravdu velmi schematicky. Pro nás je zajímavé, že pocházejí ze sbírky Augusta Schoberta, což byl tedy Němec, který žil na území Čech a Moravy a po válce samozřejmě byl odsunut. Byl to typický osud, tedy ke kterému došlo v rámci poválečného uspořádání a jeho sbírka, který se dostala do Národní galerie. Schubert sbírku budoval ve 20. a 30. letech 20. století a právě budoval ji v rychlém sledu, nakupoval obrazy. A myslím si, že to byla taková záležitost i dobová, že ty lidé v krizi, třeba v hospodářské, za recese, chtěli uložit peníze do něčeho hodnotného a budovali velké sbírky. Samozřejmě toho využili podvodníci a trh zaplavili falzy. Tady je další falzum, podobizna muže, ta už je taková rafinovanější. Pochází také ze Schubertovy sbírky. A tady jsem si pro vás připravila analýzu restaurátorské zjištění. Chtěla bych vás upozornit na jeden detail této analýzy a to je datum. Podívejte se na to. Ta analýza je datovaná rokem 1991. Co tím chci říct? Že samozřejmě ten proces toho zkoumání je dlouhodobý. Samozřejmě, když je nějaký tlak, tak naši restaurátoři a chemici udělají analýzu v podstatě ve velmi krátké době. A zpracování obrazů, soch a dalších předmětů v Národní galerii je opravdu dlouhodobý, velmi náročný proces. Takže ty informace vlastně skládáme celá desetiletí a díky tomu jsme pro vás mohli připravit i výstavu Falza, Falza. Tak, tady další falzum. Je to práce, která vznikla podle sienských malířů 14. století a do sbírek Národní galerie se dostala z kolekce známého průmyslníka Františka Ringhofera. František Ringhofer sbíral především německé obrazy nebo vlastně takové artefakty i sochy ze středoevropského regionu. A chtěl tedy získat do své sbírky i obraz italského mistra.
které teda práce Italů byly velmi ceněné, ale také nedostupné. Bohužel František Ringhofer naletěl a pořídil si do své sbírky toto falzum. Na jeho obranu musím říci, že ani restaurátorské analýzy, které probíhaly v 80. letech, nebyly jednoznačné. A to, že je obraz skutečně padělkem, se potvrdilo až při průzkumu, který proběhl v rámci přípravy výstavy Falza. Tak. A ještě tady mám pro vás takovou zajímavou ikonu. Tu ikonu pořizovala Národní galerie na konci 90. let. Koupila ji ze starožitnictví v Praze a z mě neznámých důvodů se, když se ta deska nebo ta ikona kupovala, tak se asi spěchalo. Soudím tak podle toho, že předtím, než ten obraz galerie zakoupila, tak neproběhla celková restaurátorská a materiálová analýza. Možná, že ta ikona působila tak přesvědčivě, že a také ty posudky od odborníků vyznívaly jednoznačně, že jde o práci ze 17. století. Analýza, která proběhla až později, ukázala, že v těch pigmentech se nachází pruská modř. Je to barva, která se začala používat až v 19. století. Ikona byla označena za padělek. Ale zase v rámci průzkumu této výstavě jsme přišli na to, společně tady s celým týmem odborníků, že ikona není padělkem, ale že je to dílo z 19. století, který nějakým způsobem navazuje na tradiční malířství ruské školy, jenom vzniklo o něco později. Ale opět nenašli jsme tam žádné stopy, že měla být záměrným padělkem vytvořený pro umělecký trh. Nejspíše to byla ikona, která měla doplnit ikonostas v nějakém pravoslavném kostele. Tak a ještě úplně na závěr jsem si pro vás připravila takovou dvojici pro srovnání. Obraz, který je vpravo, uvidíte na výstavě, je to svatý Jiří. Z těch zobrazení tohoto světce byla ve středověku celá řada. Vlevo jsem vám jenom pro srovnání ukázala práci od Rochiera van der Weyden. Když se podíváte na obě dvě tato vyobrazení svatého Jiří, co vás zaujme? Že ta kompozice vpravo je zjednodušená. Teď ještě nemluvím o tom okénku, o té sondě, která ukázala, že ten obraz se světcem byl namalovaný na jiný starší výjev. Ale když se na to podíváte, tak na tom obrazu vpravo chybí ta princezna. A to je právě strašně důležitý. Ta princezna, kterou měl svatý Jiří osvobodit, má samozřejmě hlubší význam. Je to symbol osvobozené duše. Zajímavé je, že ten padělatel, který tuto desku vytvořil, tuto symboliku, která byla běžná ve středověku, nepochopil a princeznu z výjevu vyloučil. Když se podíváte ten obraz vpravo, tak jak už jsem se o tom zmínila, ten výjev byl namalovaný na starší obraz, patrně bezcenný. A protože se vědělo, že následník habsburského trůnu František Ferdinand d'Este sbíral zobrazení svatého Jiřího, ty sochy jsou v podstatě vystaveny na konopišti doteď, tak zkrátka jeho agenti a jeho poradci se snažili Františku Ferdinandovi d'Este vyhovět a zkrátka mu podstrkovali mu nejrůznější obrazy s tím, že jsou pravé.
My si myslíme, a na té sbírce Františka Ferdinanda Deste jsem pracovala s dalšími odborníky, jmenovala bych v první řadě paní docentku Otovou nebo kolegu pana doktora Mudru, a my si myslíme, že ta kolekce, vlastně, kterou František Ferdinand Deste shromáždil na Konopišti, někdy byla budována s tím, že originály byly doplněny imitacemi. A někdy to František Ferdinand Deste podle všeho věděl. Ale v některých případech, a to si myslím, že je i případ této malby, byl František Ferdinand obětí podvodu jeho agentů a rádců. Tak, tím jsem tedy vás seznámila s těmi největšími objevy, které se týkají starých mistrů. Musím říci ale, že na výstavě jsou k vidění i práce z 19. století, ale také imitace a padělky čínského umění, ale také práce třeba z počátku 20. století a práce na papíře. K těm budou samostatné programy, takže k jejich shlédnutí a sledování bych vás chtěla pozvat. Máme to uveřejněno na našich webových stránkách. A teďko ještě tady koukám, že mě tady přistály dotazy. Takže tady mám první dotaz. Odhalila jste v průběhu přípravy výstavy nějaké fázum nebo vás něco překvapilo? Tak odpověď je ano. Objevili jsme vlastně fáza, o některých jsme tušili, ale teďko jsme je exaktně vlastně ještě jednou verifikovali. A překvapilo mě také to, že některé obrazy, které jsme si mysleli, že jsou fáza, tak žádnými fázy nejsou, což je takové pozitivní zjištění pro mě. A jinak, co mě překvapuje stále, že v podstatě je strašně obtížné odlišit třeba starou kopii od originálu, nebo imitaci, nebo najít, co ještě může být imitace, která vznikla s čestným záměrem, a co už bylo fázum. Další dotaz, který tady mám, prozraďte doporučení pro drobné sběratele. Jak eliminovat riziko, že pořídím padělek? Tak je to, asi bych tomu odpověděla to, že obrazy jsou zboží jako každé jiné. Takže když já bych měla nakupovat obraz, tak to určitě nebudu nakupovat na internetu. Kdybych chtěla získat obraz, tak půjdu do kamenné prodejny, třeba do starožitnictví. A pak tedy by to mělo být tak, že obraz by měl být, je to zboží jako každé jiné, čili platí na něj obchodní nebo vlastně veškerá legislativa. Takže když potom by se ukázalo, že obraz je padělkem, tak v rámci určité lhůty, která je standardně tuším 2 roky, by měla být možnost ten obraz vrátit. Ale samozřejmě musíte tedy kupovat o etablovaných, renomovaných, solidních obchodníků a také používat selský rozum. Šance, že se někde na tržišti koupí pravé dílo Rubense nebo někoho jiného, teoreticky určitě existuje. Čteme o tom v nejrůznějších časopisech, v nejrůznějších zprávách, ale ta šance je opravdu hodně malá. Tak. A poslední dotaz, který mi zatím tady se objevil. Kteří čeští malíři jsou snadno napodobitelní? U kterých je téměř nemožné fázum odhalit? No, no tak podívejte se, napodobitelní jsou ti, kteří, dejme tomu, mají nějaký takový jako jednodušší způsob, čímž to vůbec nechci nějak tu jejich činnost snižovat nebo tu jejich práci.